chovám se mizerně. Jsem v háji. Cože? Všichni si myslí, že jsem vypatlaný úchyl. V zápase s Cornwallem si nezahraju a smrdím tak, že se lidem dělá blbě. Přijeď pro mě, odvez mě a už mě nikdy nenech nic takového udělat. Hele, Violo, nevím, co ti mám říct. Ohledně fotbalu. Ale ten druhý problém, měl bych lék. Vážně? Jo. Dokážeš jim, jaký seš chlap, budou koukat. A jak to chceš udělat? Teď, Violo. Takže to video zapojíš do kompa. Plácnem si. Prima. Ty vole, hele, kdo jde? To je kočka. Hlavně na něj nekoukejte, třeba si nás nevšimne. Dělejte, že to není místo. Čau. Čau. Teď, Kio. Ahoj, Sebastiane. Ale jo. Ahoj, kotě. Tak jak pak žiješ? Bez tebe to není ono. To víš, nezlob se. Nová škola, nový loviště. Jo. Stejská se mi, Sebastiane. Víš, Jasně. pořád na tebe musím myslet. Hlavně večer Hezký. a v noci. Ještě lepší. Hele, to fakt řekla Sebastiánovi. Co se to děje? Sebastiane. Tak jo, teď smutně vzdychni. Hořko-sladký loučení si pro něj, panenka na hraní. No, ráda jsem tě viděla, Sebastiane, kdykoliv zavolej. Dal bych si říct. Díky, Kio, byla jsi úžasná. Teď Ivona. Ženský. Jo, ženský. Sebastiane? Jsi to ty? Čau, jak se máš, Ivono? To je zase tohle? Naše škola o hodně přišla, Sebastiane Hastingsi. No jo. Přijde čas a chlap musí o dům dál, Ivonko. Já vím, Sebastiane. Už jsem ti prostě nestačila. Už asi ne. A s tím budu muset žít na do smrti. Jenže to prostě bolí. Láska bolí. Pamatuj si, na tebe nikdy nezapomenu. Nikdy, nikdy, nikdy! Děsný. Jo, dobrý. Možná budeme muset něco maličko přehodnotit. Ahoj, krásná dámo. Fuj, a co pak mi si dát? Hele, ty po mně vyjíždíš? Ne, já jen... Hele, na tenhle mozkovej výlev rovnou zapomeň. Holky se zadkem, jako mám já, nemluví s klukama s ksichtem, jako máš ty. Hledám nového přítele, Sebastiana Hastingse. Sebastiane? To je blbý. Nesmí k tobě, poznala by tě. A co mám dělat? Sebastiane? Nech mě sakra bejt. Co jsi to řekl? Prosím, krásné dámy. Hele, Moniko, nelez za mnou, jo? Je konec. Sebastiane! Pozor, uhněte! Co to Nechci blábolíš? s tebou mluvit, vypal. Sebastiane, pojď sem! Jsi sexy, Moniko, děsně sexy. Pojď sem! Uhněte! Jenže sexy holek je všude plno. Sebastiane, chci s tebou mluvit! A pravda je taková, že ty vůbec nic víc nabídnout nemůžeš. Jenomže když zavřu oči, tak vidím, jaká doopravdy seš. Seš fakt hnusná. Skončili jsme. To byla paráda, vole!